Manifrtilo, co se dá říct hráčům po takovém zápase, ve kterém jsme skoro drtivě dominovali, ale nevyužili jsme moře šancí? No, nedá se nic, jako za výkon nic. Za výkon určitě nic, protože e, my jsme si vypracovali 400% příležitosti, dali jsme penaltu a tu život těch individuálních schopnostech a m, bohužel se nám dneska nepovedlo ty šance proměnit, ale. Každopádně každý bod zvenku, nebo potážmo každý bod se bude na konci ligy počítat, takže ono, tyhle zápasy někdy jsou hodně ošidný v tom, že v závěru tkaní vám může soupeř utíct do breaku, což dneska bylo dvakrát, ale v podstatě oni neměli absolutně žádnou šanci, takže o to víc to mrzí, ale my musíme dát hlavy nahoru, to prostě patří k fotbalu. V té koncovce je to spíš štěstí nebo e, něco prostě špatné chování e, při zakončení? O špatném chování vůbec nemůže být řeč. Je to o kvalitě. Je to o kvalitě a jsou situace, kdy dáte gola haluzackého. Dneska jsme opravdu to měli na talíři, ale musím samozřejmě ocenit i výkon Golmana domácího, který prostě čaroval, takže pro nás je důležitý už i to, že jsme určitě sehrali lepší utkání než doma a nebyli jsme za to odměněni, takže hráči jsou v kabine smutní, ale každopádně jsem jim poděkoval. Určitě bych chtěl poděkovat i fanouškům, že nás celý zápas podporovali a jsme se smutní jak oni, že jsme si ty tři body odsad neodvezli, ale znovu opakuju, každý bod bude ve finále důležitý. S my jsme dva zápasy v téhle sezóně hráli oba 0-0. Má to společné jmenovatele? No, jako oni potvrdili to, že jsou urputný tým, který to má založený na pevný defenzivě, ale rozdíl v těch dvou utkaných byl ten, že v domácím prostředí jsme si snad nevypracovali šanci, kdežto tady dneska jsme těch šancí měli dostatek, ale je to fotbal. Ještě se tam k penaltám, které nás v poslední době trochu trápí. Dá se s tím z pozice trenéra něco dělat, určitě jiné ne, střelce nebo víc trénovat penalty nebo dá, dá se to vůbec? každý trenér má svoji nějaký principy, co se týče ať už standardních situací nebo penalt. Jsou hráči, kteří jsou určení, jsou hráči, kteří i když jsou určení, pak v zápase nejsou, takže tu zodpovědnost musí vzít na sebe druhý. Pak je to určitě otázka sebevědomí, kopací techniky. Těch faktorů je hodně. Těch faktorů je hodně. Katy si věřila, za tomu hlavu utrnout nemůžeme. Máme před sebou 12 utkání a věřím, že on nám ještě ty body určitě nějakým způsobem vrátí.